zemi, že vždycky ty lidi naplní sál a vždycky to přijímají hrozně hezky. Do České republiky přijel poprvé představit své knihy hvězdný autor francouzské vědecko-fantastické literatury Bernard Werber. Jeho knihy byly přeloženy do 35 jazyků. Prodalo se jich 15 milionů a autor tak patří mezi nejznámější francouzské spisovatele v současnosti. U nás je velmi populární díky vědecko-fantastické trilogii Mravenci. Na konci týdne pak diváci Pražského divadla Kalich uvidí českou premiéru jeho hry Vyvolení s Lenkou Vlasákovou a Michalem Dlouhým. Raule, řekni mi, když už není žádná země, tak to my dva jsme sami. Dva poslední z lidského rodu. Závěrečný díl seriálu Dobrodružství lidstva. Jeho poslední epizoda. Nebo možná první epizoda, my jsme noví Adam a Eva. Adam a Eva byli v ráji, my jsme v akváriu. Ale ne, já Samantha Valdini říkám, že dokud existuje život, existuje naděje. My dva můžeme, co můžeme, musíme zachránit všecko, co oni zkušovali. Na to by člověk musel mít chuť. Ale chuť, i když na to nemám chuť, je to moje, naše povinnost. Povinnost? Jaká povinnost? Šířit vesmírem hnus? Ale povinnost zachovat malou jiskřičku naděje. Pardon, bez mě. Francouzský spisovatel Bernard Werber. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. A překladatel jeho hry Vyvolení, Julek Neumann. Dobrý večer i vám. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak v České republice jsou hodně populární knihy, vaše trilogie o mravencích. Proč jste si vybral jako hrdiny právě mravence? Protože se mi to zdál velice originální, nejoriginálnější předmět na to, abych o tom napsal román. A také se mi to zdálo jako výzva, určitá výzva zaujmout čtenáře něčím takovým, tak bizarním, jako jsou mravenci. Protože mravenci to jsou vlastně nejstarší civilizace na Zemi. 5 milionů let již jsou na Zemi, jako jsou civilizace, to znamená, že to je živočišní druh, který je velice starý, který na Zemi přišel před námi a možná vyřešil problémy, které my jsme zatím ještě nevyřešili. A co mě zajímalo, je určitým způsobem tento subjekt podat ne vědecky, ale fantasticky. My máme k pravencům také velice blízko, díky spisovateli Ondřeji Sekorovi. Nevím, jestli jste někdy o něm slyšel. Jeho hrdina Ferda Mravenec. Neslyšel jste? Hrdina dětských knížek? Ne. Ferda? To je česká kniha, ano. Très bien. Oui, c'est bien. Ne, to neznám. Jak dlouho byste sledoval život mravenců, než jste se pustil do psaní knih? 12 let jsem psal ty knihy. Byla to práce skutečně mravenčí povahy, ale prostřednictvím těch mravenců jsem chtěl vyprávět o lidech. Chtěl jsem ukázat, že jsme civilizace, ale že vedle nás jsou další civilizace a že právě tato civilizace hmyzu žije ve městech a že oni, nebo tyto civilizace možná mají řešení na naše stávající problémy. Je to trochu filozofie, je to trochu sociologie, je to určitý způsob, jak hovořit o humanitě, jak hovořit o lidstvu tímto fantastickým způsobem, ale snažíme se o filozofickou práci. Na vašich knihách je hodně znát, na vašich románech je hodně znát, že máte opravdu hluboké znalosti z různých oborů. Jak je sbíráte? Máte opravdu tým spolupracovníků? No. Ne. Dlouho jsem byl vědeckým novinářem. Co mě zajímalo, nebo co mě zajímá, to je spiritualita. A prostřednictvím i těch mravenců, o kterých hovořím, tak se snažím hovořit o člověku ve vesmíru a o jeho povědomí, o jeho svědomí v České republice.
Vyjde v květnu nová kniha, která se jmenuje Tanatonauti. Ta už nehovoří o mravencích, ale o našich schopnostech navštívit ráj. A pro mě to je vždycky to stejné téma, to znamená místo člověka ve vesmíru, místo člověka vedle ostatních lidí, vedle zvířat, vedle přírody a reinkarnace, jestli existují bozy, andělé. To je téma mnoha mých knih. Prostřednictvím takových témat, jako jsou andělé či mravenci, se snažím dobrat určité filozofické podstaty. Když jsem si o vás četl na internetu a sháněl jsem informace, tak jsem měl pocit z toho všeho, co se o vás píše, že právě fascinace metafyzikou a posmrtným životem jakoby ve vašem díle očividně sílí. Souvisí to s věkem? Ani ne. To první kniha, lépe řečeno, ty Tanatonauti, ty jsem začal psát už, když jsem byl velice mladý. Byl to určitý způsob, jak se vypořádat se strachem ze smrti. Prostřednictvím této knihy jsem se snažil pochopit, proč vlastně se tolik bojíme toho, že se všechno zastaví. Spiritualita pro mě není něco, z čeho bych měl strach. Je to spíše něco, co mi pomáhá. Pomáhá se vypořádat se světem. Píšu knihy, abych pomohl lidem, aby se cítili lépe. To je moje filozofie. Možná bych mohl použít slovo rozšíření vědomí, podvědomí, svědomí. Snažím se tímto způsobem pomoci lidem, aby i oni rozšiřovali své povědomí. Thanatos a notis, to je smrt a určitý průzkumník. To je význam těch slov. Chtěl jsem tím říct, nebojte se smrti. Nebojte se života. Pouze si rozšiřte vědomí, protože všichni jsme schopni něčeho podobného. Všichni můžeme vystoupit ze svých banálních životů a dotknout se něčeho univerzálnějšího. Přírody, inteligence, lásky. Vše toto představuje určitou intelektuální kapacitu podvědomí. A to byl můj cíl.